Ahoj. Škrábu se tady do kopce. Jedno z mnoha kopců. Na jednom tady novém kole. Pivot Mach 6. Taková zajímavá novinka. Jelikož je to úplně nový rám. S nově naladěným DV-linkem. Na super vyvolněným karbonu. Všechno super trooper. Nástupce původního Machu 6, po kterým tato novinka zdědila překvapivě střední kola 27,5, takže žádná 29, jak je dneska zvykem, jak je to všude do nás tlačený, ale 27, ani mulet to není, jako třeba Pivot Switchblade, který je takový všestranný, který umí být 29, mulet 27+, na co si vzpomenete. Tohle je Mach 6, je čistá 27, vepředu 160 mm, Fox 38, nová Monster vedlice, zádu pružinový tlumič Fox DHX2 s hromadou kroutítek. Jak se jezdí s Machem 6? No, je to docela zajímavý, je to prostě zase jiný, protože za poslední roky až na opravdu drobný výjimky potvrzující pravidlo jsem jezdil samý 29. Moje aktuální osobní kolo Norco Side je 29. A tohle je prostě jiný. Menší, poslední kolo, trošku podobný, s kterým se to dá srovnat, bylo Yeti SB 140, ale tam je to malinko jinak hozený s dvihama. Tam je 140 jenom vzadu, kolik 150, 160 vepředu. Jako umělo to podobné věci, ale tohle přece má být trošku větší kladivo na čarodějnice. Cílem tohoto videa není nutně rozbírat úplně všechno do detailu. To bude rozepsaný v testu. Už jsem na rovince, můžu trochu povolit posed. Spíš tak nějak jako popsat si, co tohle kolo umí, neumí. Jedna ze zajímavostí, teď už v podstatě standardu mnoha značek, stejně tak u Pivotu, je možnost přepínání, změny geometrie, použití flipchipů. Tady jsou pozice high a low. V pozici low jsem kolo dostal, jezdil jsem s ním většinu času a bylo to prostě super, neměl jsem absolutně potřebu, nutkání to přehazovat. Proto, abych vás náhodou nevošidil, tak jsem to samozřejmě nakonec prohodil. Zkouším to teďko. A je to takový zvláštní. První dojem, když jsem si to dal do pozice high, byl, že sedím jako dost vepředu, jsem tak jako nakupnutý dopředu, hodně visím rukama na řídítkách. Ještě jsem si včera dával představec do nejnižší polohy, abych dostal svým zvykům. Předtím jsem jezdil s jednou podložkou, nějakou centimetrovou, necelou centimetrovou. A bylo to fajn, protože jak jsem za poslední dobu zvykl na ty 29, tak tohle je přece takový, ještě to M-ko, což není úplně tradiční velikost, kterou mi kluci z Protocycle spůjčujou. A předtím jsem měl samý L-ka, moje Norco je L-ko, teď jsem poslední dobu úplně pře-L-kovaný. A tohle je najednou M-ko a 27 a strašný šok, takže prvních pár dní jsem si nechal opravdu tu jednu podložku. Myslím, že centiák to tam je pod představcem a bylo to fajn. Neměl jsem pocit, že bych měl ruce moc vysoko. Spíš naopak, to je hezky neutrálně. A to bylo v té low pozici. A i když to bylo takhle položený a všechno, tak to bylo taky hezky. Na stranu živý, hravý, díky tomu, že to má ty menší kola. Zároveň hezky tak jako co do rozvoru dlouhý,
stabilní, hezky položená vidlice. Prostě paráda, no. Teď teda změna. Přehodil jsem si to na high a musím říct, že když jako jedu roviny, tak je to jako na přejezdu, tak jsem takový nějaký divně nakopnutý dopředu a moc se mi to nelíbí. Když jedu další výjezdy, tak je to příjemný, člověk není tak jako vzadu. Jo, a na těch přejezdech jsem prostě takový nějako moc vepředu na tom, na výjezdy je ta pozice high fine. Teď jsem jedal jeden takový středně těžký trail dolů. Bylo tam i pár takových technických až trailových pasáží, jednu jsem se tam dokonce odladil sám. A vlastně to vůbec mi to nevadilo. Zajímavé, jak se zasune sedlovka, tady Fox Transfer, 170 mm, když si člověk prostě zasune dolů, tak pořád i v tom high modu to má vlastně dost slušný úhly, pořád je to stabilní, pořád se s tím dají sjet jako pěkný hovadiny a zároveň jako je to něco živější, hravější, a není to úplně špatný. Každopádně přijíždím na kopec a jdu tam asi loupnout low, aby si to prostě víc užil. Je takový jako jistější, příjemnější a teď si chci dát spíš takový techničtější traily, takže to bude fajn. Z hlediska techniky pár zajímavých věcí na tomhle kole. Předně vidlice Fox 38, tadyhle ten super macatý kousek s průměrem 38 vnitřních nohou, stejně jako má teď RockShox ZEP, nejbytelnější, nejbrutálnější vidlice aktuálně na trhu. Osobně z ní nejsem vlastně úplně tak strašně nadšený, jako je tuhá, je pevná, je fajn, je jako příjemně citlivá na začátku, ale ten prostředek je takový nějaký jako neurčitý, já si jako úplně nejsem jistý. Jako velký ráz se zvládá dobře, utlumí ledacos, ale hej, že bych to byl úplně jako odvařený strašně, to je jako 36 poslední dobu, ještě ta poslední generace, nebo 36 rytm na mým norku, prostě mi přijde, že chodí tak nějak jako celkově líp, no. Nešku třeba nějaký DVOčka, který jsou taky jako víc odladěný. Nevím, zajímavý. Na druhém konci tlumič Fox DHX2. Tadyhle spousta nastavovacích věcí. Tadyhle je low speed odskok, low speed rebound. Tadyhle je komprese, nízkorychlostní, vysokorychlostní. Tadyhle je páčka, kterou se to dá zavřít, ale takhle s DV-linkem to snad není potřeba. A tam takhle někde hodně utopený vzadu dole je kolečko klasického odskoku. Po funkční stránce rozhodně paráda, ale je to prostě klasický DV-link, kdy to prostě funguje dobře, bez problémů, spolehlivě, ale člověk jako nemá pocit, že jede na pružině vůbec. Což pro mě osobně je spíš výhoda, já to úplně nemám rád, prostě když to jako moc pruží a je to moc divoký a moc takový jako motorkový, jak třeba s DVO tlumičem a teďko, co jsem jezdil na Rock Machinech. Tohle je fakt takový jako civilizovaný, uhlazený, příjemný a přitom to chodí a člověk, když se fakt soustředí, tak zjistí jako, že to všechno moc, co všechno to sežere, jo, kolikrát prostě jedu, cítím, že někde třeba vidlice to úplně nepobrala tak, jak by mohla. A když se zaměřím na zadek, tak tu samou věc, ten samý kámen, ten samý kořen, ta zadní partie prostě sežere a člověk o tom prostě neví. Takže paráda. Tohle jako za mě palec nahoru, i když já bych tady klidně mohl mít vzduchovou X2. Nezlobil bych se, snažší nastavení, menší váha, ale to už je jako na každém. Samotný systém DV-Link snad nemusíme dlouze představovat a dlouze okecávat. Tady je prostě jedno rameno, které je prostě zásadní, tohle krátký, který je v jedné rovině plus minus řetězem a to dělá díky tomuhle rameni. Je zadní stavba úžasně stabilní a jistá a pevná, když se šlape a houpe se vlastně jenom
tím, že se prostě jak šlape člověk jezdec, tak to jako je schopný rozhoupat ten tlumič a jinak ten přenos energie je naprosto úžasný. Na sportovních pivotech je to úplně jako excelentně znát, tam má člověk pocit, kolikrát, že jede na hardtailu, na takovýhle potvoře to prostě není až tak jako radikální pocit, ale pořád to prostě jde krásně, jo? Pořád, když mám dobrý den a dobře mi jedou nohy, tak mám pocit, že to prostě jede jak Norco Optic, jo? Který je úplně jiná kategorie, který jsem měl na posled testu, sice s podobnou hmotností, ale úplně jinak jako nastavený, se s malým vzduchovým tlumičem. Co se týká toho nastavení geometrie, to je tadyhle ta věc. Low, když je tenhle šroub tadyhle nahoře, high je teďko takhle vepředu, prohodím to za chviličku, ukážu vám, jak to vypadá v druhé pozici. Malá instruktáž, jak tady nastavit, přenastavit tu geometrii, otočit flipchipy. V první řadě lepší tohleto dělat doma někde v klidu v dílně, kde člověk to dělá na čistý podlaze, kde mu to nespadne do jehličí a tak podobně. Při opatrnosti a rozumnosti, rozumným přístupu se to dá dělat i v terénu. Co je důležitý, tady vlastně kouká šroub, který má matici z druhé strany, proto je tady šipka, že se to má utahovat doleva, takže povolujeme doprava. Tak. Mě to někam neupadlo, tak si takhle necháme hezky na tom klíči. Teď chceme teda low, takže to musí být semhle. Trefit tam ten kámen. Tak, vzhledem tomu, že ten flipchip jako takovej je kulatý, tak se ta pozice zpětná hledá trochu hůř, ale dobrý, našel jsem to. Ještě tam dám druhou stranu. Zároveň musím říct, že to má jako všechno pěkně slícovaný, takže opravdu to jde dobře a ještě je to hezky namazený teďko, je pohoda. OK, tak zase nějaký kopce a traily jsou za mnou, takže ještě nějaký shrnutí. Teď jsem se to teda na poslední dva traily hodil do pozice low, no, vrátil do pozice low z pozice high, kterou jsem jezdil jenom chviličku. A musím říct, že to je rozhodně příjemný. Kolo tak ještě víc jako sedlo, vidlice víc položená, takový stabilnější, jistější, ideální do těžkých věcí. V první chvíli po takovémhle přihození si člověk jako všimne, nebo má možná chvíli pocit, že je to až jako skoro moc dlouhý, že se mu nechce zatáčet tomu pivotovi Mach 6 na první chvíli. Člověk prostě na to musí víc vzít, opřít se do toho kola. Není to prostě hračka, není to lehký trailback, když je to lehký kolo, obratný, tak furt při tom, že to má zdvihy 160 na 158 a že 160 na 160, pružinu vzadu, 38 vepředu. Je to prostě potvora, která na jednu stranu jako skvěle jede na přejezdech do výjezdu díky lehkému tuhému rámu, díky divýlinku, tak to fakt frčí. Dostat se s tím na kopec fakt není problém. No a dolů, to je prostě taková hračka, která udělá, co si řeknete. No. Nevymýšlí žádný hlouposti, člověk prostě fakt musí se vybírat stupu, poctivě vybírat stupu, ne jak na 29, pálit to rovně a je mi jedno, kudy ty menší kola si prostě řeknou, o víc preciznosti, ale zase je to vlastně větší zábava, protože fakt člověk kam se podívá, kam namíří očima, kam namíří přední kolo, tam prostě ten bike jede a poslouchá. Takže rozhodně příjemná věc pro poměrně pestrý
pestrou škálu jezdeckých disciplín, řekněme. Ve výsledku, když o tom tak přemýšlím, to střídání low a high, vlastně je to v tom high ani tak nevadilo. Musel bych si odladit trochu posed, dát si vejš řídítka, možná malinko porovnat sedlo, mohl bych s tou pozicí H jezdit i normálně a takový jako prostě lehčí a středně těžký věci a pak do nějakých větších divočin to se trošku přeskládat, dát to dolů a užívat si, jak ten Mach 6 dokáže být krásně stabilní a jistý. Dobrý, to je všechno. Příště zase podíváme na nějaký jiný kolo. Ono jich ještě letos bude. Dobrý, díky za pozornost, mějte se, čau.